Pojďme se podívat, jak můžeme nastavit a využít funkci routingu pro jednotlivé rezervace. V systému máme založenou rezervaci na více pokojů. V tomto případě jsou například 3 pokoje hrazeny cestovní kanceláří a zbylé 2 si platí hosté sami. V takovém případě můžeme routing nastavit více způsoby. Můžeme například využít tzv. Operation Flex. Ty nastavíme přes nastavení, kategorie, Operation Flex. Zde nastavíme variantu samoplátce a uložíme. Poté v detailu rezervace u daných pokojů nastavíme, že se jedná o samoplátce. V detailu pokoje půjdeme přes menu Operation Flex a zaškrtneme samoplátce. V detailu rezervace pak přes menu a routing účtu rezervace přidáme pravidlo pro Operation Flex samoplátce. Jako další podmínku pak vybereme například pravidlo rastr rovná se poplatky, aby došlo k přesunu souvisejících položek. Necháme pravidlo logické operace A, což znamená, že k přesunu dojde při splnění obou podmínek. V náhledu na routing pak vidíme, že položky u daných pokojů budou přesunuty. Druhou možností pak je nastavit přenos u všech pokojů a zároveň využití funkce neroutovat. U skupinové rezervace nastavíme routing. Vybereme pravidlo, uložíme. Tím jsme nastavili pravidlo přenosu pro všechny pokoje. V pokojích, které se routovat nemají, pak v jejich detailu zaškrtneme možnost neroutovat. V náhledu routingu pak vidíme, že v tomto případě nebudou položky přesunuty. Jak vidíme, funkci routingu lze používat více způsoby a v několika kombinacích. Doporučujeme využívat způsob, který bude nejlépe vyhovovat vašim konkrétním provozním postupům.